Tak lidi, já vás vítám u nového let's playe na hru SAF do videogame, ano. Pustíme se tady rovnou do nový hry. Je teda epická hra. Koukám, že žádný český let's player na to ještě nedělal let's play, takže bych mohl být první. Ano, potvrdit, ano. Dáme si normální obtížnost. Hra je v češtině samozřejmě, jako jenom titulky, ale je to epická hra. A proto bude čest mi na ní dělat let's play. Jako první. Dáme si stopky. Tak. Hru jsem kdysi hrál, nedohrál, a takže, momentík, takže nevím, jestli budu failit, nebo takhle, určitě budu failit, než si na to zase vzpomenu. Klávesnice, blbá! Takže jste policajt, a to všechno budete vědět v příběhu, takže já to nebudu kecat. Takže už budeme hrát. Takže jdeme na to. Hráme teda za detektiva. Já si teď musím kroužit myší. Mlačkat jedničku. Já teď nevím. Nevím. Jestli to dělám dobře! Fail! Nedělám to dobře. Takže to nedělám dobře. Já jsem říkal, že si na to nespomínám, takže to zkusím ještě jednou. 4. Já točím myší, jak debil točím myší. A tam mám mačkat ještě čísla, ale nějak se nedaří. No tak. What the fuck? Tak teď teda nevím, jestli buguju já nebo hra. Ne! Demence! Demence! Nevím. Absolutně, takže ne na začátku jsme se takhle sekli. Takže jako to je filek hovado. Hej lidi, to není možný, to jsem se zase vybral hru teda. Mě ani neřekl, co mám dělat prostě. Toč myší, točím myší! Demence! Aha, už jsem na to přišel. Yes. Jo, mačkal jsem už špatný čísla.
I won't play your game. I won't. Wow, jsem nasraný. Moment, omlouvám se. Takže hrajete teda za detektiva. A skládačka si s náma bude takhle hrát, takže... Zavřít dveře, jo, už vím. Já jsem mačkal špatný čísla, jsem to... Mačkal. Zavřít. Zavřít. To vypadá nějaký kód. A... Počkej, ne, jo. Takže nějaký kód. Vidíte v tom zrcadle, jo? To bude 4, 3, 1 nebo 7. Ale to mi připomíná spíš 7, ale uvidíme. Takže 4, 3, 7, jo. Ano, mám nějaký kód. 4. Dělá se to všechno myší. 3, takže zkusíme 7. Ne. Což je docela blbý. 7, yes! Můžeme pokračovat? Budeme natačenou chviličku, to je tom uvítací. Zavřeme dveře, jsme zvyklí z amnézie ze všeho. Nemůžu mlátit, nemám nic. Jdeme tudy. Nikdo volá... Wow! Kdo volá o pomoc? To jsme byli v té místnosti. Wow. Někdo řve. Čekej. Nějakou weapon. No, já tě slyším. Wow. What the heck? What the heck? Demence, takže určitě zase to nepobjede se na poprvé, takže určitě se bouchnu. Fuck. Z jakýho hajzlu to je? Počkej. Záchod prohledat. Au. Ale mám tu pojistku? Mám ji nebo nemám? Mám pojistku. Rychle. Dělej, hoši tam. Yes! Ha. Dobrý. Což je to nebyl fail? What the heck? Stisni to. What? Yes. Wow. Ha, na vás své boty. Jo, takže musíme se vyhnout střepu. Až takhle moc. Tam šel ten smrt. Čekej, tady to čeknu, tady asi nic nebude. Zavřeno, ty vole. Tak jo, půjdeme tudy, tady. Wow! Ve skříni. Jo, se zdravím, stříkačka, se zdravím. Jo, jasný. Tak to je jasný, čekaj, musím koukat na ty střepy, to je prostě ty vole. A já hovno vidím, a to tahle. Aj. Wow, yes. What? Fuj! Fuj! Klíč? Co já? Wow. What? Wow!
máš novou helmu. Máš novou tvář. Počkej, zapalať už potřebovat nebudeme. Tady střepy nejsou. Jo, zavří dveře, určitě zavří dveře. Wow, no zavřeno, ty jo. Mrdé, pěstí dostaneš. Dokážeš si vážit svého života? Samozřejmě. Jo, takže pak musíme nahoru, koukám. Tady, wow, tady nic není. Dobře, takže jdeme nahoru, dámy a pánové. Takže příklad. To je hrozný ovládání, jakože, ale jako. To je vozvík, že jo? Wow. Wow. Wow, Alma, vole. What the heck? Demence! Wow. Hra nevím, jak je dlouhá, já říkám, hrál jsem to před nějakou dobou. Co je tohle? Přečti to. Přečíst, jo, dokument. Dokončená stavba. Čekej, čím já lezu dolů? Ne? Čekej! Demence! Přečíst. Ale já to chci listovat. Proč nemůžu listovat? Já nevím, jak se listuje. What the heck this game. Ne, nic. Jo, dobrý. Ha. Jebat. Čekaj, zapalovač. Bere. Wow. Čekaj, já nejsem zavírá, on mě z... vždycky zavře. What? Tam nikdo je. Nějaká ženská rozměr. Počkej, já jaký klíč mám? Já žádný klíč nemám. Mrtvola prohledat. Feťák má stříkačku za zdravím. Wow. Dveře se nám otevřely. Zachrání ženu z operačního sálu. Já nemám rád operát. Počkej, dokument. Takže já to zase takhle nechám jakoby projet, vy si to přečtěte. Případně, jestli budete mít zájem. Wow, zavřít dveře. No jo, co s tím? Wow! Ne! What are you doing? Sorry, buddy. This is part of my game. Nothing personal. I'd grab something quick though if I was you. Just give me the key. What? What? Počkej, tohle si musím přečíst, takže momenti. Drž shift k bojovému postoji s pěstmi nebo zbraní. Stiskni jedna pro lehký útok nebo tři pro tvrdý útok. Munci dvě blokuj. Zbraň zahodíš, stiskni. Jo, takže jasný. Počkej, takže shift. Zapomeň. Klíč, nemám žádný klíč. Fuck you. Ale no tak. Ale bojuj, chlapče! What the heck? Fail! Demence! Proč nebojuješ? Yes! Dej mu! Ty jsi vůl. What the heck this? Ty vole, čumte na to. Já mačkám, vole. A nic, no, ty vole. Spadl jsem jak... ta akrobatka, ty vole, kurva. Já jsem mluvám za fail. Je to těžká hra. S na hovno ovládáním. 100%. Já se to musím prostě naučit. A to mě už nezajímá, what the heck.
Počkej. Jo, a takhle bojuje, to je zajímavý. No jasný. No jasný, takhle to jde v pohodě. Sorry, buddy. This is part of my game. Nothing personal. I'd grab something quick though if I was you. Takže znova, znova, znova. Ty maniáku musnej, vole, pojď. Počkej, počkej. Takhle se kryju, yes. No, ať. Pojď. Yes! Nemám klíč, mrdé, vole. Nebo ne, ale on nestřílí prostě. Dělej, dělej ještě. Yes. Wow. Headshot. Tomu se říká headshot. Hráváme 16 minutek. Prohlédat mrtvola. Klíč. No ty máš klíč, ty vole. Kde si zabít sebe? Dveře odemknout, nechci teď, počkej. Dveře uzavřeno. Počkej, já mrknu, čeknu to tady, co tady bylo. Počkej, zapalovač. Wow. Wow, wow, wow. Poznámka přečíst. Většina z vás se zajímá, jak oni prostě hledí tady ty tvary, ta tapa, to, je, to jsem já. Ow! Jak to je zlý. Tak to je zlý, to jako tady budu takhle proti všem, jo. Co děláš, prdel? Počkej, tu zbraň zahodím. A čím byla ta lékárnička? Pětkou, že jo? Ne. Ne, dvojka? Ne, jo, trojka. Ježíš, já jsem feťák, ale nevadí. Tak jo, kudy teda? Proto zbraň si ještě tak vrátíme. Od. Takže, wow. Musná, wow, střepy, kurva. Jsem se poranil zase. Skládačka nastržil blázenci pasti na dveře, jakmile se spustím, jak ho zdržuje se skýčit. Wow. Jedna! Uf. Wow. Dobře to má udělaný. Dobře. Počkej tady. Ježíš, to budu ještě páčit. To je nějaký hřebíček, dobré. Wow. No tak nevím, nevím. Flashbacky? Au, psycho. Hřebík. Takže tady mě dal ten klíč, vidíte, kde ho mám? Tady takhle. Měl dobrý skutek a hned to skurví, vole. Čkej. Já můžu ještě blokovat dveře. Yes. Čekej ty střepy. Bazy. Aha, jsem se bral zbytečně teď. Tady nic není, jo, takže musíme odblokovat ty dveře, okej, okej. Některé dveře. Ježišmarja, co to zase bude? Čkej. Čkej, čkej, jo, zase. Vnitřní straně. Takže to bude takhle. Takhle. Ne, hovno, ani hovno, vole. Jo, takhle. Takhle. A teď bych s tím otočil. Ne. Hovno. Čkej. Ne, ne, to nemůžu, ty vole. Fail, fail jak hovado.
Já se omlouvám lidi. Budete muset chvilku počkat, než to tady vyřeším. Yes! A jdeme. Jak dlouho nahrávám? Čeknu, momentík. No, 20 minut, takže tady to ukončíme, dámy a pánové. Takže já se s váma loučím a příště teda budeme pokračovat, takže ahoj lidi.